A nyní, vážení přátelé, pro všechny milovníky ruského jazyka další malé jazykové okénko. Žili-byli dět, opakujte po mně, ano? Ano. Žili-byli dět i bábka. Dět byl lápka, bábka šlápka. Tobě je líto, že si máš kde ohřívat ty svoje párky, Edo, že jo? Každý ráno. Provokatére, zkus to znova. Dobře, tak to uděláme jinak, no. Skazal a novou útra Vladimír Vladimírovič. Gaza nebudět. A Izrael si to vysvětlil po svém. Kis hády. Dopolední týpci na Kis hády.